Redaktorky VIP zpráv s celým týmem nezaháleli ani v neděli, aby vám přinesly ty nejaktuálnější a nejzajímavější informace. Vítám vás, dobrý večer. Nuru ve svahilštině znamená světlo. A u nás? U nás tak dnes pojmenovali nejmladšího samečka gorilí tlupy v pražské zoo. A kdo jiný by ho měl pokřtít než zlatí slavíci? Martin Dejdar jako fotograf? Proč ne? A protože je fotograf začínající, žádné akty od něj zatím nečekejte. Jediní, koho se mu podařilo přemluvit, jsou jeho spoluhráči, hokejisté z hvězdného týmu HC Olymp. Fotilo se pro kalendář a jeho křest jsme si nenechali ujít. Taky máte rádi pohádky? Tak to si jistě nenecháte ujít tu, která se právě chystá do kin. Jmenuje se Mocný vládce os a s chutí si v ní zahrály slavné hollywoodské hvězdy. Česká premiéra sice bude až příští týden, ale my jsme se vypravili na tu evropskou do Londýna. A tak vás zvu na premiérový červený koberec, který ale měl snad poprvé v historii barvu úplně jinou. Jen málo komu se zadaří tak, jako právě top modelce Pavlíně Němcové. Pro svoji nadaci totiž získala skoro 750 000 korun, které poputují na vzdělávání dětí. Peníze vybrala velmi originálním způsobem. Legenda trumpské písně Babi Daněk pokřtil své nové CDčko a pojmenoval ho docela strašidelně Ďáblovo stádo. Že by to snad souviselo s tím, že na něm zpívají také Aneta Langerová a Raduza? Koncert před vyprodaným sálem si ale každopádně tento bývalý řidič sanitky s oběma dámami náležitě užili. Nějak se to komplikuje. Nemyslím vysílání VIP zpráv, ale americkou komedii, kterou uvidíte už za malou chvíli. V hlavní roli s Meryl Streep a Alekem Baldwinem. Věřím, že se dobře pobavíte. Za celý tým se s vámi loučí Ivana Gotová. Krásný večer.